pozvem autorku. Dneska si... Beatrix Bartovou, která se doufám brzy pojí. Už by to mělo fungovat. Už se snažím, ale nevím, počkej. A už, ura. Výborně. Jste mě viděli. Kde to fungovalo? Technické možnosti, dobrý. Tak asi takhle. Výborně. Krása. Tak, ještě jednou všichni vítám na dalším autorském streamu. Tentokrát teda s Anou Beatrix Bartovou nad jejími knižkama. Já mám dvě u sebe. A to je Tajemství hradní zdí a Prokletí šmarcově hrany. Mám je půjček vždycky hodně, protože svojí řádnou nemám něco ti tam mrachtá strašně. Mně? Aha, já se slyším. Jo, já se slyším... Aha, tak počkej, takhle je to lepší. Je to lepší? Jo, teď to vypadá, že jo. Teď dobrý. Jo, ještě to můžu ještě trochu zpínit. Zase bych tě slyšela, dobrý. Tak, paráda. Jo, teď už dobrý. Já jsem se slyšela tak, jak kdyby z ozvěny. Jo. Jo, to je vždycky na začátku, to se vždycky vyhýtá. Tak, mám tady dvě autorčiny knížky, mám je půjčený z knihovny, protože svoji žádnou nemám. A paradoxně tohle jsou jediný dvě, které byly k dispozici, jinak je rozpůjčováno. Což je asi dobrý, to se myslím, že je fakt. To mám radost, to je dobře. A jsme určitě rádi. A jsme určitě rádi. Určitě bude řeč i o jejich jiných knížkách. Teď má úplnou novinku. Ale to už asi povíš ideálně sama. Zdravíme lidi od knížek, který se to objevují. Snad se vám tohle bude líbit. Tak, čím začneme? Možná se pojď představit těm, co tě třeba neznají. Teď máš novou knížku, není to úplně tak dávno zase, co vyšla, i když to bylo tuším už v loňském roce někdy na podzim. Jestli si dobře vybavuju. Na podzim vyšla dětská, ale v létě vyšla vlastně seznamka, takže to je jakoby pro dospěláky, je to mě nejnovější seznamka a teď se chystá další, už se připravuje. Takže jo. Tak já vás všichni zdravím, děkuju Wendy za pozvání. Já se jmenuji vlastním jménem Sabina Hustáková, pod kterým mě můžete znát z Facebooku i tady z Instagramu, protože jsem tady tak dřív vystupovala. Teď tu mám vlastně profil život spisovatelky. No a píšu pod pseudonymem Anna Beatrix Bartová. Na svém kontě mám momentálně 8 a 9 kníže. 8. 8 a 2. Jedna je vlastně v nakladatelství, tam se teď dělají korektury a obálka. A druhou, to je nebo desátou, vlastně tady dolaďuju technicky a tak. A obsahově. Takže vlastně 8 knížek jsem vydala, z toho 3 jsou teda zatím pro děti. Plánů je spoustu, ale já myslím, že asi nejlepší bude, když vám ukážu postupně ty knížky. Nemám tady všechny, ale je fajn, že Wendy má Tajemství hradních zdí, protože to je zrovna jedna z těch, kterou já tady nemám. A je to tak, že jako kovářová kobyla, jo? Nevím, jak se to stalo, ale prostě některé svoje knížky tady mám jakoby pro sebe víckrát a některé tady nemám vůbec, tak to prostě je. Tak já začnu úplně od začátku, jak ty knížky vycházely. Úplně moje vlastně prvotina byla Guta z bubnu, což je historický román, čistě historický, kde se neprolíná žádná současnost. A je to vlastně napsáno podle skutečných událostí a skutečných vlastně historických informací, které jsem našla o hradu Bubnu, kde jsem vlastně já vyrůstala, takže tam je vlastně takovej kus mého srdce a i mého dětství a tak. Ale víc země je právě v té knížce Tajemství hradních zdí, co má u sebe Wendy, co ji ukazovala, to já tady právě nemám. A ta byla napsaná úplně původně.
jako první verze Guty. Ale protože vlastně nakladatelství se tenkrát, nebo tenkrát se tady vydávala v tomhletom stylu akorát Barbara Woodová a Barbara Jeskinová, tak nakladatelé mi dva vlastně nezávisle na sobě řekli, že jako by to vydali, ale neví, jestli by se to prodávalo, takže to chtějí jako historický román. No a já jsem teda proškrtala všechny ty současné vlastně pasáže a napsala jsem teda potom historický román Guta z bubnu. No ale protože mi potom časem bylo líto, že by se nedostal ten původní román mezi lidi, tak vyšly i Hradní zdi. Jako druhý román, který vyšel. Každá se sebe? Prosím, teď jsem tě neslyšela. Jestli se dají číst každá sama za sebe, když vlastně Guta vychází z tohohle, je to vlastně výta, že k trošičku tyhle ty knížky, nebo je lepší číst to v nějaký návaznosti? Já doporučuji číst třeba nejdřív Hradní zdi, protože tam vlastně jakoby není úplně všechno to, co je v Gutě. Že jo, tam jsou jenom části. Některé jsou dokonce i poupravený, takže v Gutě to potom s tou jednou hrdinkou dopadlo trošku jinak. Ale to je z toho důvodu, že ta hrdinka je vlastně jediná, jako jedna z, tam jsou asi jenom tři fiktivní postavy a ona je jedna z nich, takže tam jsem si mohla dovolit tu autorskou jakoby úpravu a změnit tam trošičku ty události. Ale doporučuji nejdřív si přečíst teda Hradní zdi, kde se prolíná současnost a minulost a potom, když by zaujala někoho, ta Guta z bubnu, ten příběh její jako takový a chtěl by to číst v těch historických souvislostech blíž a přečíst si všechno vlastně, co se dělo v tom mezidobí, které teda v té první knize není, tak si může přečíst Gutu z bubnu. No a jako další knížka teda vyšla Prokletí Švarcovy vily, tu si taky ukazovala, tu já tady mám u sebe. Mám ji tady jako poslední. Ta je teda v současnosti vyprodaná, ale vyšlo před Vánocema teda vyšla audiokniha namluvená Martinem Čevorou, takže kdo by třeba chtěl si poslechnout Prokletí Švarcovy vily, tak může vlastně jako audioknížku. A je to super, jak je tam vlastně ten hudební podkres, protože to tak jako dramatizuje víc tu atmosféru. Ona vlastně Prokletí Švarcovy vily je horor, takový mysteriózní horor, mysteriózní thriller. A my jsme nevěděli úplně přesně s panem nakladatelem, jak to přesně označit, protože jsou tam hororové prvky. Návštěva. Nakonec teda jsme to označili jako mysteriózní thriller, což je tedy napsaný, ale opravdu jsou v tom prvky hororu a je to vlastně o dvou mladých manželích, kteří čekají dítě a bydlí u tchyně, která je docela dusí, hlavně tu mladou ženu. No a manžel to vyřeší tak, že se žene ve staré vile byt, který už je ale zařízený. A dokonce je tam podmínka, že ten byt bude stát hodně málo peněz, ale s tím, že se nesmí vystěhovat jakoby ten nábytek a nesmí se tam nic moc měnit. Což jim nevadí, protože oni nemají moc peněz do začátku, takže jsou rádi, že tam mají prostě byt zařízený. Nastěhujou se tam, no a posléze zjistí, že se tam vlastně dějí divné věci. Oni jsou oba dva vlastně historici, takže ani jeden z nich nevěří na duchy nebo na podobné zjevení. Nicméně zjistí, že tam opravdu ty věci, které se dějí, asi nebudou mít nějakou souvislost s realitou. No a vlastně rozjede se tam takový tajemný dramatický příběh, který má docela hodně ostré vyústění, takže tak. Prokletí Švarcovy vily byla v podstatě ta knížka, která mě jakoby dostala mezi čtenáře, kteří vlastně to začali vnímat, sledovat, zjišťovali, že píšu a tak, takže potom jsem si právě mohla dovolit i vydat to Tajemství hradních zdí. A musím říct, že do dneška je to taková moje srdcovka, protože já sama mám ráda právě ty staré vily a ráda to čtu. A když potom jako se dostanu do nějaký takový tý fáze čtecí, kdy potřebuji opravdu se bát, tak sahám třeba po knížkách Darcy Coates a to si myslím, že je jedna z mála, která tady chyběla a jsem ráda, že jsem i já napsala právě takovouhle knížku, kterou jsem se do tohohle žánru zařadila a v poslední době hodně přemýšlím i díky tomu, že spoustu z vás mi vlastně píše, že by chtěli zase nějaký horor, tak nad tím přemýšlím, co napsat.
Takže to bylo to bylo prokletí Švarcovy vily. No potom vlastně vyšla knížka Žena tří mužů, to je ta druhá, kterou tady nemám a kterou teda nemá ani Wendy. A to je vlastně pokračování Guty z bubnu. Je to tedy zase historický román a je to o její dceři Jitce. Takže tam asi není úplně o čem mluvit, protože bych asi i spoilerovala, ale zkrátka je to historický román, který se odehrává jak na tom bubnu, tak potom ještě na Klenové, což je známý hrát, a potom ještě na dvou tvrzích, které jsou méně známé, nebo téměř neznámé, protože v dnešní době už tam ty tvrze ani nestojí. Takže spíš jsem jenom pátrala po tom, kde stály, jak tam stály, nebo proč tam stály, jakou měli úlohu, jestli byly nějaké obrané a podobně. Takže to je Žena tří mužů, ta vyšla v nakladatelství Fortuna Libri. No a potom už vlastně začala moje spolupráce s nakladatelstvím Lirego, což je teď takové moje stěžejní nakladatelství. A já jsem vlastně jedním z takových těch hlavních kamenů jejich, nebo takový ten stěžeň mezi těmi autory, které vydávají. Nejprve mi vydali vlastně Příhody placatého čumáčku, což byla úplně první knížka pro děti, kterou jsem napsala. Ale tady to ještě není úplně tak vymezené. Ono sice je to dětská knížka, ilustrovaná, ilustrace jsem dělala tak já, ale ve skutečnosti jsou tam ty příběhy psány tak, že si myslím, že se můžou líbit i spoustě dospělých lidí. Čtou to právě hodně lidí, kteří mají německé boxery, kteří je milují tak jako já. Já jsem měla 3 německé boxery a právě o nich mluvu o tom štěňátku a o příhodách mých pejsků je tahle ta knížka, protože i když vlastně píšu o jednom, o Baronkovi, tak ty příhody, které jsem tady zařadila, jsem opravdu zažila nejenom s Baronkem, ale i s těma ostatníma pejskama. No a s Lirigem potom pokračovala spolupráce knížkou Tajemství prachu a krve, což je asi kniha, když nebudu počítat Tajemství hradních zdí a Gutu z bubnu, což jsou vlastně teda de facto prvotiny, když to tak řeknu, a ty vždycky trvají nejdýl, když se prostě člověk najde, že jo, než zjistí, jak psát, jak stavět příběh, jak udělat charakter postav a tak. Tak tohle je knížka, na které jsem vlastně pracovala jakoby nejvíc a celkově si myslím, že z mojí tvorby jsem jakoby u ní prošla největší množství jakoby odborné literatury, románů, protože tam vlastně vycházím i z Brama Štokra a jeho knihy povídkové sbírky Drákulu švagra, kde vlastně ta jedna právě ta povídka Drákulu švagra souvisí právě i s tou Eleonorou ze Schwarzenberga, o které tahle knížka je. Tady se zase prolínají vlastně dvě roviny. Odehrává se to v Českém Krumlově v roce 2000, kdy skutečně v Krumlově vykopali vlastně na Plešivci několik kosterních zůstatků a ty kostry měly vlastně takovéto protivampírské jištění, jakože měly svázané a kamenem zatížené ruce, nohy, hlavu useknutou a danou mezi kolena a podobně. Takže to mě zaujalo s tím, že vzhledem k tomu, že ty vlastně kostry pocházely z období právě po smrti té Eleonory ze Schwarzenberga, která teda vlastně tady na tom zámku panovala, tak jsem říkala, no tak tam bude souvislost, že jo, sice ještě odborně to není potvrzený vědci, ale já jsem začala právě hledat ty souvislosti, zjistila jsem, že Eleonora ze Schwarzenberga je velice zajímavá osobnost, která byla považovaná za upíří princeznu, tak se jí tady přezdívalo. Ona teda to byla asi docela nešťastná bytost, která trpěla těžkou chorobou, nicméně já se v tom románu právě snažím poukazovat na všechno, jak na ty legendy, tak na ty historické skutečnosti. A souběžně tam vlastně čteme 2 příběhy. Jednak příběh Eleonoriny komorné nebo služebné, která se jí starala o vlky, které údajně Eleonora držela právě na tom zámku a pila jejich mléko kvůli plodnosti. Ona toužila počít syna a dlouho se jí to nedařilo. Ona teda taky asi 10 let žila v odloučení od manžela, ale když se potom teda vrátili k sobě, tak ona už byla docela věkově pokročila, ona už jí bylo kolem 40 a přesto potřebovala dát manželovi potomka, hlavně samozřejmě dědice,
rodu, takže se to tam řešilo všema možnýma způsobama, no a už tím vlastně začala se jakoby kolem ní rozplítat ta legenda o tom, že je prostě zvláštní, lidé se jí báli a podobně. Takže o tom je tahle knížka. Tohle je vlastně taky takový mysteriózní thriller, byť tam teda jsou nějaké trošičku nadpřirozené prvky, tak to vysvětlení se snažím dělat zcela reálně. Nejsem nějaký upíroholik, abych z ní opravdu dělala upírku, ale to si vlastně můžou přečíst čtenáři sami, když je to zaujme. No a potom vlastně pokračovala spolupráce s nakladatelstvím Lirego knížkou Seznamka, která úplně vybočuje z toho mého vlastně stylu, jakým píšu a pro koho píšu, protože tohle to je... Bylo to psáno jako ženský román pro ženy. Nicméně zjistila jsem, že se velice líbí i mužům, kteří mi píšou a docela se s nima potom pobavím nad těma pasážima, které je třeba zaujaly, protože zřejmě zajímá ten ženský pohled na to, jak si hledat partnera na Seznamce. A tohle je vlastně knížka, která vznikla z mých osobních zkušeností, protože já jsem se před 2 lety rozešla vlastně s manželem po 15 letech vztahu a tak nějak jako, že jsem nechtěla zůstat sama, že jo, takže jsem si říkala, no tak jako, protože jsem ještě navíc dělala jako copywriter články a i návody na to, jak se seznámit na Seznamce pro web 5, pro který vlastně do dneška píšu, je to vlastně můj jakoby, něco jako zaměstnavatel, přestože jsem OSVČ, tak jsem říkala, no tak to by stálo za to, když už tam ty profily mám kvůli tomu vytvořený, kvůli těm recenzím a kvůli tomu zkoumání, no takže jsem to zkusila. Hledala jsem partnera tímto způsobem a vlastně ty svoje zkušenosti jsem právě promítla do toho románu. Úplně původně jsem to teda neplánovala, ale když už po několikáté velice humorné zkušenosti mi několik kamarádek nezávazně na sobě řeklo, tyjo, to je normálně na román, to bys měla napsat. Tak jsem si říkala, já nejdřív udělám nějaký blog a pak jsem říkala, proč ne, tak já bych mohla udělat knížku. No a vznikla Seznamka. A jelikož je opravdu oblíbená a fakt se jakoby líbí podle toho, co mi píšou čtenáři i co je vlastně, co ukazují vlastně jakoby prodejnost, co ukazuje, tak teďko vlastně dodělávám druhý díl, navazující díl na Seznamku, takže ta vyjde někdy asi na podzim. Měla vyjít na jaře, ale vyjde nejspíš na podzim, protože tam se zatímco Seznamka tahle, ta jednička se odehrává v létě, tak ta dvojka se odehrává vlastně od podzimu do jara, takže jsme usoudili, že by to bylo fajn, že i když jsou tam nějaký ty vánoční kapitoly, aby si to třeba čtenářky mohly naordinovat k odpočinku na Vánoce třeba. Nebo do adventu. A zároveň se to bude hodit i jako vánoční dárek případně, to je takový... A tak, samozřejmě, určitě. No a poslední 2 knížky, které jsem ještě neukazovala, to je Vážná čtyřka a Poklad Zikmunda Lucemburského a 2 nezvedové Mecháček a kouzelné houby, což jsou teda dětské knížky. O těch asi toho moc tady říkat nebudu, protože si myslím, že asi tady nejsou úplně čtenáři, které by až tak zajímaly dětské knížky. Já jsem spíš přemýšlela nad tím, že bych potom udělala nějaký samostatný třeba stream nebo video o dětských knížkách a tak, ale teďko to asi nebudu úplně rozvádět. Jsou to prostě knížky, které jsou vhodné pro děti na prvním stupni a Mecháček a kouzelné houby, ten je super i pro školkové děti. A zajímavý na tom je, že třeba Mecháček, tak to je vlastně knížka, kterou se mnou vymysleli moje děti. Já jsem jim vyprávěla pohádku před spaním a oni se přidali a vymýšleli nakonec místo, aby spali. Tak jsme vymýšleli pohádku a já jsem usoudila, že se mi natolik líbí, že ji napíšu. Původně teda jenom pro ně, no ale potom, když už jsem ji viděla napsanou, říkám, tyjo, tak bych možná mohla i vydat. A líbí se, takže to byl asi správný počin. Prosím. Jestli jsi přiznala nějaký spoluautorství. Nepřiznala, ale říkám to, když potom chodím na besedy, já chodím hodně po školách teďko besedovat a po školkách, takže tam, kde beseduju právě o Mecháčkovi, tak samozřejmě říkám rovnou, že to není jenom moje práce, ale že je to i práce mých dětí, že to vymysleli se mnou.
Ono to tvoje tvorba je vlastně, teď jak jsi to shrnula, takhle strašně pestrá. Jsou to jako historický romány, je to trošku nějaký mysteriózno, pak zabrušuješ do těch hororů. Teď to byl vyloženě ženský román, do toho ty dětské knížky. Co z toho ti asi jako třeba vyhovuje nejvíc, nebo jako, víš, že je to hrozně pestrý a málo kdo to takhle dělá, že většinou ten autor se vyhraní nějakým žánrem třeba, nebo píše jenom o nějakém místě, nebo podobně. Ty jsi tak jako do toho balíčku nacpala kde co, mám jako pocit, a určitě je to super, protože můžeš jako nabídnout těm čtenářům třeba na těch besedách spoustu jako možností, jak tě poznat skrz tvoji tvorbu. Co tebe ale bavilo vlastně psát nejvíc? Protože s těma historickýma románama musí být i strašně práce. Pardon. Tak to je přesně ono. To je přesně ono. Právě historický román, i tam samozřejmě to vyžaduje rešerše, že jo, historický pro přečtení spousty odborné literatury, pro vidí spousta pramenů, dohledávání informací a je to taková jakoby poměrně náročná práce. Stejně tak třeba jakoby dát dohromady vyloženě thriller, protože tam zase se musí člověk soustředit na tu zápletku, u detektivky to samý, tam vlastně se člověk musí soustředit na to, aby prostě nevyžvanil skrz ty postavy něco moc brzo, aby prostě udržel to tajemství, aby tam všechno sedělo, aby v závěru vysvětlil všechny ty nitky, že jo, všechna ta vodítka. Takže jakoby mě baví všechno, ale je fakt, že to střídám z toho důvodu, abych si jakoby odpočinula. Já jsem jako fakt asi jako, jak se to říká, když je člověk jako workoholik na psaní. Teď nevím, jak se, ono je na to taky takový slovo. Je to nenapadne, ale to nevadí. Ale prostě potřebuju furt psát, jo. Já mám prostě potřebu pořád jako sdělovat ty myšlenky a psát. A když potom potřebuju něco jenom třeba na odpočinek, na vodech, tak právě píšu něco, jako je ta seznamka, anebo si sahnu třeba po dětské knížce, která prostě se píše snadno, že jo, sice ten člověk vymyslí něco, ale ten příběh tím, že je pohádkový, tak si tam v podstatě může vymyslet cokoliv. A vždycky to nějakým způsobem dokáže jakoby dovést do toho zdárného konce. Protože je to pohádka, můžu si tam prostě dovolit s těma postavama prostě čarovat, jo. Ale u tuhle těch složitějších žánrů, právě u těch historických románů nebo u toho thrilleru, u té detektivky, tam jde opravdu o to dotáhnout to, vypilovat to prostě do posledního detailu, aby to všechno sedělo a nebo aby tam prostě byly ty informace, které já chci, aby tam byly u těch historických románů samozřejmě, aby sedělo prostředí, protože já, i když jsem vystudovaná historička, tak ne všechna období mám vyloženě zažitý, jo. Jako já třeba jsem dělala na škole 19. století a píšu o středověku a novověku, což je prostě rozdíl, jo. Takže jako ono psát o Eleonoře, která žila v 17. 18. století, nebo o Gutě, která žila ve 14. 15. století a přeskočit vlastně takhle od toho 19. toto přelomu 19. 20., který jsem dělala vlastně na škole a kterýmu jsem se nejvíc věnovala a o kterým vím nejvíc, tak to zase vyžaduje dostudovat si prostě spoustu těch věcí okolo, nejenom historických událostí, ale právě toho života, té každodennosti, té kultury a tohle. Takže opravdu historický romány jsou úžasný, píšu je strašně ráda, ale potřebuju na ně prostě čas a prostor. A když potom si chci fakt s něčím jakoby odpočnout, tak sahnu právě po tom ženským románu, kde si de facto taky můžu s těma postavama dělat, co chci, aniž by mě vlastně nějak jakoby určovala tu cestu, buď historická linka a události, anebo nějaká linka detektivní, kterou potřebuji někam dotáhnout, jo. Takže u toho je to fajn, že prostě člověk se může vyloženě vyřádit na tom a pořád má jakoby o zábavu postaráno i při tom psaní. Mě to musí bavit, že jo, to psaní. Aby ta knížka bavila ostatní, tak mě musí bavit jí psát. Takže ve chvíli, kdy se třeba dostanu i do fáze, že mě to najednou nebaví, tak si říkám tak a dost. Tohle nebude nikoho bavit číst, když mě to nebaví psát. Takže musím to vymyslet jinak, musím to prostě předělat. A i když mám třeba už nastavenou nějakou osnovu i u těch ženských románů, tak tam samozřejmě to můžu přepracovat, že jo, potřebuju tam dost, nebo do toho potřebuju dostat třeba nějaký jiný humorní scény a tak. Ale já hodně čerpám taky ze života.
Já vždycky říkám, jako, že všechno, co v mé přítomnosti někdo udělá nebo řekne, může být použito proti němu. Takže jako většinou, kdo mě potká, ten se potom někde přečte. Ale zase je hezký, že jako lidi varuje, že jsou s tím vlastně srozumění a vědí, no, to já je varuju. Jako ono sice na začátku každýho toho románu je, nebo skoro každýho je napsaný, že jako taková ta podobnost míst a lidí je čistě náhoda, ale ty, co mě opravdu zdají, tak ví, že jako to není čistě náhodný. A oni už mi potom je říkají, hele, napiš o mě, já chci být taky v nějaké knížce. Takže vlastně i plním plán. Jak se to dá kloubit teda, jakože psaní, copywriterkování, jestli je to správné slovo, zároveň vlastně na děti seš sama, jestli jsem to jako správně pochopila, to taky jako s tou výchovou, jako není asi úplná sranda, samozřejmě ty děti vyžadují jako spoustu nějaký pozornosti, spoustu času. Není to jako asi je to náročný, ale snadná věc. Do toho ty besedy, že jo, ty beseduješ, opravdu mám pocit, že hodně, aspoň co se tak dá jako vysledovat. Teď se mi to ke konci kousalo, takže doufám, že odpovím na všechno to, co jsi se ptala. Takhle, je to docela dost náročný, jsem na něm opravdu sama svým způsobem, takže sice tady mám babičku, jakoby bývalou tchýni, která třeba zrovna teďko hlídá, jinak by mi skákali po hlavě tady a samozřejmě by se museli účastnit vysílání, že jo, ale jako dá se to zvládat. Já vlastně tím, že jsem copywriter a jsem jakoby na volné noze, tak si vlastně práci svůj dělám, když jsou ve školce a ve škole. Hodně mi pomáhá i to, že jednou za 14 dní jdu vždycky na víkend k tatínkovi, že jo, takže mám de facto volný víkend. Takže já potom knížky píšu buď po večerech, anebo právě v tom volném čase, kdy mám třeba ty volné víkendy a tak. Pokud teda zrovna nedoháním práci, že jo, protože tím, že jsem samoživitelka, tak musím vydělat určitou částku měsíčně. A když potom třeba děti jsou nemocní, jsou doma, tak jako u toho udělám míň. Sice už je to teda teď mnohem lepší, protože se dokážou nějakým způsobem zabavit i sami, i když třeba na úkor toho, že já pak mám výčitky, že jsou moc mobilem a s televizí a tak. Ale když prostě potřebuju pracovat a nikdo mi ten čas s nima doma nezaplatí, tak nemám na výběr, že jo. Takže je to náročný, ale dá se to zvládat. Jasně. Nenapadlo ti třeba napsat i jako na tohle téma teda knížku, že by se to jako provázalo s těma ženskýma románama, který jeden si vydala, jeden se chystá, že i to je jako velký téma a myslím si, že jako matek samoživitelek je vlastně i už v současné době jako poměrně dost a určitě by mohlo být fajn si přečíst něco takovýhleho, protože i to téma mám pocit je plný trošku nějakých jako tabu a předsudků a schazuje se to a nepřikládá se tomu třeba taková váha, jakou by měla. Takhle, ono vlastně tím, že jsem seznamku psala v podstatě takže kopíruje v podstatě ten můj jakoby životní postup, tak je to tam trochu i nakousnutý. V tom prvním díle teda méně a v tom druhém díle tam už potom si s tím pracuju trošku víc, protože samozřejmě Pavla jako hlavní hrdinka má dvě děti, má dva syny, v podstatě ve stejném věku, jako mám děti já, takže nějakých 6 a 8 let nebo 7 a 9 potom později, že jo, že se to samozřejmě vyvíjí v tom dalším díle. No a takže tam to samozřejmě nastěňuju, navíc ona vlastně v tom druhém díle otěhotní s novým partnerem a teď najednou řeší, jestli teda jakoby bude s ním a přestěhuje se k němu i s dětma, nebo jestli zůstane sama a bude se najednou starat rovnou o 3 děti, s tím, že teda jako samoživitelka musí nějakým způsobem ale utáhnout i ty finance, že jo, což není jednoduchý, starat se o 2 děti, mít je neustále na krku od rána do večera, nikdo jí s nima nepomůže, takže to tam je všechno vlastně vysvětlený, nehledě na to, že jsou tam třeba i jako problémy, jako když je máma samoživitelka a potřebuje ráno ty děti vypravit do školy a, nebo do školky a odpoledne zase vyzvednout, tak jako těžko si najde nějakou práci, která jí dokáže pokrýt ty měsíční náklady, že jo, i s tím tam pracuju, protože Pavla potom jde vlastně taky na volnou nohu, byť teda zůstane ve svém oboru jako pojišťovačka, ale pojišťovačka teda na volné noze, aby měla právě tu možnost vlastně věnovat se těm dětem, vozit je do té školy, školky a tak.
Takže jako jo, je to tam, ale asi to není úplně braný jakoby na tu vážnou notu, protože i když jsou tam potom i dramatické situace a některé docela bolavé, tak pořád se snažím si udržet jakoby tu notu, kterou jsem začala v té seznamce jedna, že to má čtenářky hlavně pobavit. Takže z toho důvodu to není asi ani úplně jako ideální jako nějaký rádce pro to, jak by měly fungovat ženský samoživitelky, kteří zůstanou sami s dětma, ale je to zajímavý, třeba se k tomu někdy časem dostanu v nějakým románu. Takže se možná můžeme těšit na něco dalšího. Oh, já jsem měla ještě, jak jsi mluvila na jazyku něco a uplavalo mi to, což není dobrý. Možná se vrátíme k těm knížkám, který já tady mám, protože a úplně jako na tvrdo a bez mučení. Nestihla jsem přečíst ani jednu. Úplně jako na jednu. Nejsem úplně ráda, neplánovala jsem to takhle, ale held, prostě se stává. Je třeba možný, že tady máme někoho, kdo tvý knížky třeba zná, ale ještě žádnou nečet. Mohl je mít v ruce, že jo, v knihkupectví, v knihovně, zaregistrovat je na nějakých sociálních sítích nebo kdekoliv jinde. Čím bys třeba ty osobně doporučila jako u tebe začít, aby byla navnazená na to číst další tvoje věci, co je tak jako za tebe fakt jako topka, na kterou jsi hrdá, kterou fakt jako bys doporučila, protože je to to nejlepší, co se od tebe jako dá přečíst. Ono takhle jakoby říct, která knížka je nejlepší, to je docela asi těžký, protože každá knížka, kterou dávám vlastně nakladateli, by měla být nejlepší, že jo? Ale já vzhledem k tomu, že mám právě tu multižánrovost, tak si můžu dovolit říct, ať si prostě každý vybere podle toho, co rád čte. Pokud má rád horory a napínavé příběhy, tak určitě Prokletí Švarcovy vily a určitě i Tajemství hradní zdí a Tajemství prachu a krve. Protože tam vlastně se prolínají sice časové roviny, ale pořád je tam jakoby to mysteriózno a pořád je to trošičku na té hororové bázi. S tím, že Tajemství prachu a krve je vlastně i částečně takový fakt thriller, no. Že se tam opravdu objevuje sériový vrah v současnosti i v té minulosti a byť to spolu souvisí, tak jakoby je to prostě psáno jako fakt jako thriller. I když to jsem to tak původně neplánovala, tak to z toho nakonec takhle vylezlo a myslím si, že je to dobře, že je tam vlastně to napětí větší a o to je ta knížka čtivější. No a kdo má rád ženské romány, kdo se rád pobaví nebo chce něco nenáročného, no tak samozřejmě Seznamku, ta se nabízí. No a pro milovníky historických románů Gutu z bubnu a Ženu tří mužů, že jo. Ale tam určitě začít Gutou z bubnu, protože to je první díl a Žena tří mužů, byť teda je v podstatě samostatný román a dala by se číst i samostatně o té její dceři, tak potom, když by někdo chtěl číst tu Gutu, tak už by třeba některé ty okolnosti věděl, jak dopadly a byla by to zase škoda, takže určitě číst postupně. Ale jakoby fakt knížka, za kterou jsem si dala největší práci, nebo kterou prostě, do které jsem dala asi nejvíc té svojí energie, tvůrčí energie a tak to je opravdu to Tajemství prachu a krve, které se odehrává v Českém Krumlově. Uh-huh. Já jsem si mezi tím vzpomněla. ty jsi tady nakousla, že jedna z těch knížek byla vydaná jako audioknížka. Nejsem si teď jistá, jestli nejsou dvě. Jsou dvě. Před Vánocema vyšla jako audioknížka právě Prokletí Švarcovy vily, která už vlastně teď není k dostání v té knižní podobě. Tam se nějakých 1600 kusů rozprodalo strašně rychle. Během 850 kusů vyšlo původně a to bylo za 4 měsíce pryč. Takže pak se dělal dotisk ještě jednou tolik a v podstatě do 2 let od toho vydání není nic. Takže teď jakoby řeším, jestli ještě udělat dotisk nebo ne, no ale zatím to v plánu úplně není. Nakladatela jsem to ještě neprobírala, takže kdo by si to chtěl přečíst a nesežene to někde na bazaru nebo někde v knihovně, tak určitě ta audioknížka se nabízí.
No a vyšlo to vlastně u vydavatelství Čtimi a stejné vydavatelství mi pak vydalo teďko asi 14 dní zpětně nebo 3 týdny zpětně právě Gutu z bubnu. A tu zase namluvila Šárka Rosová-Váňová, což je vlastně taky spisovatelka a bývalá moderátorka a rétorka, která umí vlastně mluvit moc krásně a myslím si, že v jejím podání je to hodně zajímavý. Že to není takový utahaný, je to fakt jakoby čtivý, byť je to poslech, tak je to čtivý, poslechový. A jako hezky to ubíhá a zase se mi tam prostě moc líbí, jak je to prostě doplněno tou hudbou a že to jakoby potrhne tu atmosféru toho středověku. A angažovala se s tom nějak, jako že byste konzultovali s Čtimi, třeba kdo to bude namlouvat, měla jsi nějakou představu, kdo by se ti tam třeba líbil, protože přece jenom o těch postavách ty máš nějakou jako vizi, jak třeba vypadají, jakým mluví hlasem, dikcí a tak. A tohle všechno je v té audioknižce strašně důležitý za mě, protože v okamžiku, kdy je to blbě namluvený, nebo je to člověk s nesympatickým hlasem, s neúplně šťastným přednesem, tak tu audioknižku to strašně schazuje, ať je ten příběh sebe lepší. Já se přiznám, že co se týče Vily, tam mě oslovil přímo pan Čevora, že se mu ta knížka líbí a že by měl zájem jí namluvit. A já, protože jsem vlastně neměla žádné zkušenosti nic, tak jsem na to samozřejmě nadšeně kývla, protože jsem si říkala, wow, taky budu mít audio knihu, je to skvělý. A když jsem potom vlastně slyšela některé ty ukázky, tak úplně mě osobně úplně ten hlas pana Čevory až tak úplně nesedí. Ale ve finále, když jsem to vlastně slyšela kompletně jako tu audio knihu, tak jsem zjistila, že jako jo, líbí se mi to. A já třeba mám u pana Čevory radši, když načítá takové ty humornější knížky, ale musím říct, že s tím, že opravdu, když je ta Vila ještě doplněná právě tou hudbou a tak dále, a tak prostě, že jak to je to všechno zkompletovaný, tak se to poslouchá dobře. A u Guty z bubnu, tam vlastně jsem věděla rovnou, já jsem se s nima domluvila, že bych měla zájem, aby ji někdo načetl a že bych měla i tip. A protože právě se Šárkou známe, takhle teda jenom online, ale jsme v kontaktu už poměrně nějakých 6, možná 7 let. A i si jakoby píšeme, voláme a tak. A spolupracujeme, já vlastně prodávám její knížky, ona prodává na e-shopu moje knížky a tak. Tak jsem věděla, že jako jestli je nějaká žena, kterou bych chtěla, aby namluvila, která by chtěla, aby namluvila Gutu z bubnu, tak je to právě ona. Takže jsem jí to nabídla. S tím, že teda Šárka do té doby nikdy žádnou knížku nenamlouvala, ale dělala vlastně, jak říkám, je to moderátorka, rétorka, navíc dělala pro nějaké online rádio ještě někde v Americe, české rádio v Americe, takže jakoby měla možnost, doplněla si vlastně jenom některé ty prvky do toho studia, no a pustila se do toho namlouvání toho audia a jediný, co vlastně byl problém, že jakoby než se to jakoby technicky naučila, jak to zvládnout, aby tam nebyl ten šum a než odstranila všechny ty nedostatky, které to studio mělo a které třeba u vysílání živýho do rádia nevadí, ale u té audioknihy vadily, tak to trvalo zhruba nějaký rok a půl, než ji namluvila. Ale ten výsledek si myslím, že rozhodně stojí za to, protože Šárka prostě má krásný přednes a umí to prostě prodat, no. Takže tam si myslím, že byla volba velice dobrá. My jsme právě se Šárkou měli i jeden z mých tady těch prvních autorských streamů, který se z nějakých jako záhadných technických důvodů neuložil, což mě do dneška hrozně mrzí, protože to bylo od její erotické knižce a bylo to hrozně vtipný, trochu creepy, trochu oprsklý, bylo to hrozně fajn. Teď mi posílala právě tu svoji dětskou knížku a plánujem, že bychom udělali nějaký jako repete, který snad dopadne dobře. Tak i v rámci právě té audio knížky jsem na to myslela, že by to mohlo být jako fajn, příjemný. Možná jenom krátkou technickou. Kdo mě sledujete tady, tak jsem vám odkazy nedám, ale všechno máte aspoň trošičku jako označený. Kdo to sleduje ze záznamu na YouTube, tak dole máte všechny odkazy, včetně těch audioknížek, ať si to nemusíte dlouze hledat. Tak, čte si nějaká další audioknížka, nebo plánuješ, nebo chtěla bys něco, protože ty audioknížky jsou za mě hrozně super. Spousta lidí nemá čas úplně číst, těm knížkám se nějak věnovat. Já třeba mám jako dlouhý krátký týden, takže v okamžiku, kdy mám dlouhý, tak po knížce úplně nešahám, protože na to už nemám jako mozek.
ale zároveň musím mít jako každý ráno do práce pěšky, což mi zabere třeba 20 minut a tím pádem je audioknížka jako skvělá věc. Že jako vejdu, něco si pustím, co mám zrovna rozposlouchanýho a jdu. A 20 minut jako každý ráno už dá jako nějakou tu hoďku týdně a i před spaním mi to přijde jako velice příjemný. A na to, jak to bylo v jedním čas trošku jako utiskovaný a vlastně byly audioknižky jenom pro slepý, tak teď se to jako vyšvihlo za poslední roky na úplně jako krásnou úroveň, která je s běžnou knížkou naprosto srovnatelná, takže si myslím, že... Já si myslím, že ta audiokniha je něco úžasného, protože prostě se všim s tím správným přednesem a s tím doplněním ještě tý vlast toho hudebního podkresu, to prostě dokáže udělat úplně čtenářský zážitek, jaký vlastně klasická knížka nedá, že jo? To je prostě, jak byste byli v divadle a seděli tam se zavřenýma očima, je to stejný, jo? Mám takový pocit, že to je fakt jako úplně divadlo, že jsem viděla prostě úžasné divadelní představení, když vyposlouchám nějakou audioknihu, která opravdu je dobře udělaná. Takže jako jo, s tímhle s tebou souhlasím. Já většinou poslouchám nárazově, když většinou jezdím k našim, tak jezdím 2-3 hodiny tam a zase zpátky, takže potom taky využívám audioknížky, anebo taky před spaním, protože kolikrát jsem třeba už tak unavená, nebo potom hlavně, když se člověk celý den čumí do počítače, že jo, a pak ještě večer píše, tak potom opravdu fakt otevřít tu knížku a číst si přesto, že si ji přečíst chci, takže opravdu taky si pustím audioknížku na spaní a jediná nevýhoda je, že u toho kolikrát usnu, pak samozřejmě musím hledat, kde jsme skončili. Co jsem ještě slyšela, co si pamatuju a co ne. Nejhorší je, že člověk potom jakoby tak jako procitá. Furt si říkám, ještě to vnímám, ještě dobrý, ještě nespím. A pak zjistím, že vlastně jsem tři čtvrtě toho nevnímala a pak si říkám, tak tohle už neznám, to už si nepamatuju. A ono uběhne třeba 5-10 minut a pak si říkám, ano, tohle už jsem zase slyšela. Takže to je takové složitý. Jo, ale audioknihy jsou úžasný. Já právě zase jednám dál se čtimi, ale chci právě teďko, aby bylo načtený Tajemství prachu a krve a Seznamka. A tam samozřejmě jsou autorský práva, že jo, který má teď momentálně Lirego. A teď právě čekám, až se oni vyjádří, jak to bude, jestli se vzdají těch autorských práv a nechají mě, abych si to vyřešila jakoby s nima sama, tak jako jsem to řešila s těma předchozíma knížkama, a nebo jestli se do toho nějak jakoby budou angažovat a bude to přes ně, takže teď v podstatě jsem ve fázi čekání. No a uvidíme, jak to bude dál, no, jak to bude probíhat. Taky bych ráda nechala načíst i nějaké ty dětské knížky, ale zatím je to všechno v jednání, takže uvidíme, no. Mm-hmm. Ono, možná, jak jsi o tom i mluvila, tak mi přijde, že spousta těch knížek si tím tématem jako i říká o nějaký, dejme tomu, filmový zpracování, protože přece jenom i ty České hrady, Tvrze a tady tyhle ty se hrozně na filmy hodí, i spousta amerických, že jo, režisérů a filmařů tady ty naše místní kulisy jako využívá, což je přijde super. To si myslím, že pro nás, jako pro takhle malou zemi, jako velká čest. A nepřemýšlela jsem třeba i jako nad tímhle, jakože posunout ten příběh vlastně mezi ten čtený text, který si jako užila já v soukromí, zároveň ta audioknížka už to posouvá zase trošičku jako někam jinam. Už je to i možná jako trochu vizuální jiným způsobem, než když to jenom čtuju, než když mi to někdo přečítá, tak vypíchnout tomu ještě tu třetí jako ten stupínek by možná taky mohlo být fajn. To by bylo fajn a jestli víš, jak na to, tak mi určitě porad. ale jako je fakt, jako netuším, jak dostat knížku dál, než nebo prostě někam jako, že na plátno, to fakt netuším. Ale ráda bych třeba, dokážu si tak představit právě Seznamku a dokážu si tak představit Butu z bubnu, jako historický film. Určitě jo. A následující díl samozřejmě to by se pak vidělo, nebo by se to dalo možná i propojit dohromady oba dva díly Se ženou tří mužů, že jo? Protože to je vlastně příběh Guty a její dcery. Ale nebo i jako seriál třeba televizní. Já třeba
Já třeba, když jsem psala právě druhý díl, právě Ženu tří mužů, tak jsem se vzpomněla na seriál, který jsem měla jako holka hrozně ráda. Myslím, že se to jmenovalo Covington Cross a to bylo právě ze středověku. Seriál o takový středověký rodině, jo, že tam byl takový záletný mladý rytíř, že jo, nějaká holčina, která nechtěla chodit v těch šatech, která radši se chovala jako nějaký panoš, že jo, a bylo to hrozně fajn. Já jsem si říkala, to by bylo krásné, kdyby někdo natočil takhle tu gutu, jako ten seriál, dokážu si to představit, jo. Ale jako, jak říkám, netuším, jak jako to někomu nadpat. Aby jako zjistil, že hele, tady někdo něco napsal a stálo by to za natočení. Ne, že bych si dělala ambici, že nás tady někdo takovej sleduje, ale jestli jo, tak... se pojďte zapojit do nějakých aktivit tady našich. Nebo nevím, možná to jako přepsat jako vyloženě scénář, tu knížku a... Já nejsem scénářista, ani scénář nepsala. Jako už mi to napadlo, že bych si třeba udělala nějaký kurz scénaristiky nebo něco takového, ale čas, že jo, čas není prostě, no. A to by znamenalo hodně času, že jo, protože to není jenom o tom si poslechnout, jak se to dělá, ale taky si to vyzkoušet praxi a fakt to není sranda. Poslechnout si názor někoho, jak na to, jak to podat, jak to prodat v podstatě. Tak, tak, no, jako vlastně o tom psaní a samozřejmě konzultování, že jo, toho, co člověk napíše a to je prostě ten čas, který já zrovna nemám, no. Takže uvidíme časem, no. Třeba se někdo najde, tak třeba Lena Valena tam měla štěstí, že ho to taky oslovili, School Girl, ta taky natáčí, nebo ona ne, ale natáčí její knihu, tak třeba se to podaří. Já si myslím, že ta známka by byla skvělá, jako takový ten humorný český film, ta komedie, co se tyko hodně točí, že jo. Pro chlapy, pro ženské. Takový ten film na sobotní večer. Přesně tak, no. Takže to si klidně dokážu představit, no. Jo, určitě. A třeba přítel mluvá takovýhle filmy jako rád, toho to jako baví, ten se dívá vždycky, když jako něco dál. A já teda jako na televizi sama si televizi nepustím, ale jako na takovýhle filmy klidně se podívám potom třeba s přítelem, když třeba přemýšlíme, co si pustíme, tak jako tyhle ty filmy, proč ne, že jo. Nebo i do kina si třeba na ně zajdu. Se jo, prostě ty věci, jako s Ostrom Zlatmajerem, to tady taky není úplně vybavit. Jo, to je jeden z nich, takový z těch filmů, no. Já jsem taky zrovna koukala, že to celá na něj zašla. Ten mě taky zaujal. Mluvila jsi i hodně o tom, že beseduješ hlavně teda s dětskýma knížkama teď v tuhle chvíli. Jak to máš letos? Chodíš i jakože na besedy pro dospělí, po knihovnách nebo... Chodím. Teď mám teda domluvenou v dubnu, mám tady vlastně přímo u nás kaplici, se to konečně podařilo, protože my jsme se naháněli strašně dlouho, pak byl covid, že jo, pak jsme řešili, jestli to udělá online nebo ne. A já jsem vlastně za covidu jsem hodně besedovala právě online, což bylo super s těma knihovnama, že jsme mohli takhle se propojit s těma jejich čtenářema a mohla jsem mluvit, aniž bych teda někam riskovala, někam jezdila prostě vlakem, autem a tak. Ale teďko zase právě už se vracím k tomu beserování klasickému. Hodně právě chodím teďko po těch školách a školkách, což je fajn, protože mě prostě hrozně baví ta reakce těch dětí, že prostě fakt ty děti, že je to baví, že se jim to líbí. Dokonce jsem tady, mě napadlo, že by bylo fajn, že tady jsou třeba děti, který tvrdili teda, že rádi píšou a že i vymýšlí a píšou svoje příběhy, tak mi napadlo udělat třeba i pro ně jakoby fakt kurz třeba v rámci školy nebo v rámci nějakého domu dětí a mládeže, udělat kurz třeba tvůrčího psání právě pro tyhle ty děti. Já bych ho klidně ráda vedla, protože mi to fakt baví, ta spolupráce s těma dětma, ty jejich reakce a tak. No a právě i to besedování pro dospělí, teďko právě mám tady v kaplici, teda v dubnu budu besedovat a uvidíme, jak se to rozjede dále. A právě tím, že mám ty dvě děti, tak si úplně nemůžu dovolit nějaký jakoby ježdění daleko anebo si těch besed brát hodně, protože prostě bych musela se řešit hlídání, že jo, a tím, že bývalý manžel žije úplně v jiném městě a jezdí sem prostě hodinu a půl ráno do práce a zase zpátky, tak pro mě neexistuje, že já bych odjela třeba na 2 dny, abych někde přespala, kdo by prostě ty děti odvedl do školy, zase je přived, napsal s nima úkoly a tak, že jo. Takže tam tímhle jsem zatím limitovaná.
Ne teda úplně, takže někdy si dovolím nějakou takovouhle cestu jednou za čas s tím, že teda babička zaskočí, ale nemůže to být často. No. Nemůžu zatím si dovolit nějakou takovouhle třeba týdenní nebo 14-denní trasu, jako to dělají třeba Markéta Harasimová, že prostě vyjede nějakým směrem a má tam nasmluvaný prostě v různých městech besedy třeba na celý týden, tak to prostě já si zatím dovolit nemůžu. No. Byť by to bylo krásný, ale nemůžu. A bude, já jsem chtěla ještě za chvíli a vlastně jo, i svět knihy, můžeme tě tam třeba potkat, chystáš se, protože to je takový, že i jako s těma dětma se to asi nějakým způsobem zvládnout dá, kdyby chtěl někdo, nevím, si podepsat knížku, popovídat nebo nějakou besedu tam budeš třeba mít. Takhle, já určitě na světě knihy budu, ještě vůbec jsem teda nekoukala ani nějaký datum, ale svět knihy prostě vidět zase chci tam bejt a dokonce přemýšlím, že bych tam možná i přespala tentokrát poprvý a že bych tam byla třeba aspoň 2 dny, abych si užila víc i já takový ty besedy a setkala se víc s víc lidma, nejenom se čtenářema, ale i s dalšíma autorkama, že jo, autorama, se kterýma se takhle virtuálně si píšeme, jsme ve spojení a chceme se vždycky vidět, ale prostě ten čas není, že jo. Takže to bych ráda nějakým způsobem zrealizovala, ale ještě uvidím, jak to právě vyjde s tím hlídáním, ale určitě na světě knihy budu. No a co se týká besed, tam to je spíš na mém nakladateli, který zatím dosud na žádných veletrzích nebyl, nevystupoval, nevím proč, ani třeba v Havlíčkově Brodě, kde jsou v podstatě i malí nakladatelé, že jo, ale nevím proč zatím nikde nebyli, tak uvidíme, jestli se to letos změní, nebo jestli zase tam budu jako inkognito, nevím. Těžko říct. Ale ty, hezký, že jsi to nakousla, protože je vlastně škoda, že se takovýhle jako nakladatelství úplně nějak zásadně jako hodně veřejně nebo tak nějak viditelně neprezentuje, protože to dělá hrozně moc. Já to vím a on to ví určitě jako tam jde spíš o to, že je to vlastně pořád ještě začínající nakladatelství, že jo, je to malý rodinný nakladatelství, oni vlastně nevydávají zahraniční autory, oni opravdu to staví na těch autorech českých s tím, že vlastně když to rozjížděli, tak vydávali i dílka třeba autorům, kteří zase až tak úplně známí nebyli, nebo vydávali třeba i prvotiny, ale teď je fakt, že teď už vlastně co si tak jako vybavuju, tak vlastně moje knížky, potom knížky Jaromíra Jindry nebo pana Berana, tak prostě už jsou tam nějaký prostě ty autoři, na kterých oni staví a už se to posouvá zase někam dál, jo, takže ono, já si myslím, že je to otázka času, než jakoby se dostanou do nějaký fáze, aby mohli se takhle reprezentovat. Ale asi to pro ně úplně takhle není jednoduchý. Oni radši investují do toho, aby měli kvalitní grafiku a aby byla kvalitní ta knížka, že jo, než aby prostě zaplatili někde za nějaký místo. Nevím proč třeba, jestli se jim to fakt nevyplatí, netuším, no. Netuším. Tam je možná i problém v tom, že oni třeba mají, já třeba, když potom ty knížky, já se je hodně prodávám i sama, že jo, když jezdím takhle na ty besedy, nebo mám i e-shop a hodně si jakoby řeším tu reklamu sama a oni třeba nemají, ale na svém skladě těch knížek moc, oni je mají většinou všechny v distribuci, jo, a když potom těch knížek oni sami fyzicky moc nemají, tak jako s čím by jeli na ten svět knihy, že jo. Jo, je to i o tom, že oni třeba si řeknou, jo, jasně, my zaplatíme místo, pojedeme tam, budeme vidět, ty lidi budou mít zájem, ale my nebudeme mít tolik knížek, aby jsme je prodali, protože je mají rozhozen ty distribuci. Jo, že třeba nevydávají v takovým nákladu. Jo. Což je pro tohle možná až zkusím to ťuknout, protože v Táboře je vždycky na podzim jako malej knižní veletrh víkendovej, právě tady těch maličkých jako nakladatelství, vydavatelství. To ani ne, a to mám Tábor kousek de facto. Ne kousek, no. Ale není to tak daleko, že jo, od nás ještě to našla velkou Táboře, takže. Není to úplně daleko, takže tam by se to možná hodilo, je to určitě, je to takový, jako že máš svět knihy, Havlíčkův Brod a Táborský Tabu, prostě. Tak to je super, tak to já to zkusím i navrhnout panu Stopkovi, protože to je, to by určitě stálo za to, no.
že fakt tam jako nemusíš mít stánek velký, jak kráva vždycky, je to jako malej, velice příjemný prostor na táborský střelnici, to bývá většinou, což taky ten prostor jako není úplně, Bůh ví, jak enormní, tím je to, tomu je to přizpůsobený v tu chvíli, tak to by možná stálo za zvážení. To by bylo asi fajn, já mu to zkusím navrhnout. Jo. Já právě nevím, jestli úplně to má nějak, jakoby, jestli o tom ví, já třeba jsem zrovna o tom táborském vůbec nevěděla. Já vím, že v Plzni se něco dělá, tam to bylo, ale myslím letos i nebo loni vlastně zaměřený asi potom na dětské knížky, takže netuším úplně, jak to funguje, no, ale to by asi stálo za to, no. Já ti zkusím najít, když tak webový stránky a hodím ti je do Messengeru. Správně. Ať to nemusím jo, super, zadat. To by bylo skvělé. Super. Tak jo, já si myslím, že jsme asi řekli vše, co jsme říct mohli. Co mám teda číst dřív? Ještě? Přečti si vilu. A nebo jestli chceš poslouchat, tak vilu si vlastně můžeš i poslechnout, že jo, jestli to je pro tebe příjemnější. To je pravda. Jo, tak no. Já to možná udělám tak, že vilu si pustím a to dáš. Si každý jiná. Máš to vyřešený. Máš čtení na večer a poslej do práce na cestu. A nás jako zítra čeká cesta do Budějovic a zpátky, takže budu určitě něco poslouchat, že vyrážíme v 6 a to si teda všichni určitě nechci. Tak jo, děkuju, že jsi přijala moje pozvání, že jsi nám představila svoje knížky. Tam na tu červeno-černou, na tu krev se musím podívat, to mě jako zaujalo vlastně docela. Ale nejsem si jistá, jestli v knihu mě máme, ale já to když tak nějak vymyslím a nějak si ji pořídím. Pro všechny máte... Já bych v dispozici všude, ve všech knihkupectvích, jakoby online určitě. Tam je právě problém, že ona vycházela, vlastně Tajemství prachu a krve vyšlo loni, ne vlastně v předloni na podzim a vyšlo v té době, kdy začal kolabovat ten papír a tiskárnám došel vlastně papír, takže my jsme museli říct, že to nám měla být ve 2000 nákladě a nakonec jsme řešili, jestli to vydáme asi v 8 nebo 900 kusích, aby vůbec vyšla, nebo jestli počkat a vydat jí v tom původním plánovaném nákladu, nakonec jsme se teda shodli, že ji vydáme, ale tím, že vlastně jejich jako je málo kusů, tak oni si to vlastně natahali k sobě jakoby e-shopy, a na kamenitní kupectví nezbyly kusy, že jo? Takže jenom málo, že... Krvně málo, než jsme se původně chtěli, no, že nakonec ten závoz k nám do práce nebyl úplně takový, jak se původně počítal, mám za to. No. No, že jsme ve finále byli rádi, že nám jako vůbec nějaká přišla a že ji jako můžeme vystavit a nabízet. No. Ale měli jsme ji a myslím si, že ještě je někde nějaký regál, kam jsme ji dali, já se budu muset pak podívat, až budu v práci. Tak jo, já ti ještě jednou moc děkuju, všechno máte na sdílení, všechny profily, o kterých tu teď byla řeč v popisku, YouTubeový to mají i dole na odkazovaný přímo, takže se klidně můžete podívat kamkoliv a prokliknout se, na co budete chtít. U tebe se taky knížky tím pádem dají pořídit, takže kdo chcete podpořit autorku, tak pište přímo jí, protože je to prostě asi lepší, než lítat do knihkupectví. Určitě. Můžete to mít i s věnováním osobním a levnější poštovní a tak, že jo. Jsou to jako benefity, což je super. Já ti přeju hodně štěstí, budem se těšit na nové knížky. Já moc děkuju. Na nové audio knížky a ať se ti daří. Díky moc. Děkuju moc a děkuji za pozvání. Měj se krásně a zdravím i všechny, co sledovali a sledujou. Měj se krásně, hezký užitek večera. Děkuji, tobě tak. Ahoj.